A já vám děkuji z toho důvodu, že vím, že mnohdy vaše práce není oceněna ani tím poděkováním, natož nějakou tou korunou, a to si myslím, že je strašně špatně. Dovolím si říct, že jsme opět přežili další rok, co by nezisková organizace. Mohu vám říct, že je to těžší a těžší. Byť nám média sdělují, že ekonomika prudce roste, ale bohužel zabezpečování finančních prostředků na vzdělávání osvětu stále na růžích není. Jmenuji se Pospíchal, já jsem jeden z obchodních zástupců skupiny Weber v České republice, a protože jsme pod nadnárodním koncernem Saint-Gobain, což je zhruba 40 miliard euro obratu ročně, tak proto musíme pracovat v takzvaném duchu WeCare, což je staráme se. Jo? To znamená, staráme se o naše zákazníky, už to, že máte... Izover, byl jsem tu i loni, kdo z vás chodí pravidelně, tak jste mě tady měli možnost vidět. A loni jsem mluvil o systémech, které řešili požární řešení stropů. Možná jsem se zmiňoval o zateplení půdy, kterou chcete využívat. Těch věcí děláme spousty, protože vyrábíme tepelně izolační materiály z polystyrenu, z minerálních vat, ze skelných vat, těch aplikací na domě, které s námi můžete využít, je od základu, od soklu až po to zateplení šikmé nebo ploché střechy, prakticky cokoliv. Vzhledem k tomu širokému sortimentu nejsem schopný vám tady vůbec hodnotit. Mám 10 minut, 10.05, 10.15 skončíme. Takže teorie. Obecně můžeme říct, že každé těleso ve vesmíru, tudíž i na Zemi, vyzařuje nějakou energii. Tohle chvíli není důležité, jakou. Každé těleso vyzařuje. Pokud ta energie, která má podobu vlnění, což má každá energie, a to je ten základ té teorie, má vlnu 0,76 až 1,4 mikrometru, je to teplo. To je to, co nás působí, že nezmrzneme a podobně. Co je důležité vědět, a zase pouze opakování, z teplejšího přechází na chladnější. Proto v zimě, když topíme baráku, tak se nám ohřívá fasáda a topíme mnohdy to okolí vedle. Na fasádě domů se nachází ale těch tepelných složek více. Pane, tím, že tady zůstanu stát něco déle, než že jenom někomu pustím prezentaci. Dostalo se mi té cti, že můžu v krátkosti tady předvést prezentaci společnosti Iseco, která se zabývá právě těmi v tuto chvíli stále ještě lehce alternativními zdroji vytápění. Konkrétně se jedná o tepelná čerpadla pro bytové domy. Lehce alternativní říkám z toho důvodu, že pro bytové domy dnes už existuje celá řada výrobců a realizačních společností, které tepelná čerpadla pro bytové domy, zejména po revitalizaci, dodávají. Takže z mého pohledu už je to spíše reálná součást trhu s topnými zařízeními, jako jsou kotle. Pánové, dámky, přeji dobrý den. A jak už tady zaznělo, vy tady vlastně posloucháte, jak ty vaše domy opravit, vylepšit, rekonstruovat. Já bych vám chtěl ukázat, kdyby se vám vlastně nestačily vlastní zdroje na to, jak je možné se na to půjčit. A celá ta prezentace, přestože tam uvidíte pořád to ČSOB, ta zase standardně je udělaná tak, že je to takové obecné rovině, to znamená, když to projdeme, tak byste měli být připraveni na to, ať přijdete do kterékoliv banky, co tam po vás budou chtít, co byste měli se zeptat, na co byste se měli dát pozor a jak by to vlastně mělo vypadat. Já na úvod mám dva obrázky, proč právě ČSOB se stala, tam by to nejede. Asi zapnou. Jenom dva obrázky, proč ČSOB vlastně už řadu let je partnerem tohle projektu. V podstatě tady vidíte, že my máme to štěstí, že téměř třetina klientů z bytových družstev SVČ u nás vede svůj běžný účet. A co je zajímavé z pohledu tohoto semináře, tak v podstatě tu
třetinu si držíme i na trhu vlastně úvěru pro Viktora Drustá. Já budu stručný, protože jsme ve skluzu. Já vám představím dva systémy pro instalace v bytových domech. První systém je systém odlučené kanalizace. Tady je nějaká anketa byla, že hluk je jedna z příčin nespokojenosti lidí při bydlení a je to způsobený použitýma materiálama. Tady je dotaz zase, to je od kolegu ze Slovenska, někde se měnily rozvody, udělali to v klasickém HTčku nebo v PVCčku a ani si nedali práci s tím, aby to odizolovali, takže ta lučnost tam byla vyšší, takže chtěl vědět, chtěl poradit, jak to mají dál udělat. My dodáváme systém odlučené vnitřní kanalizace pod označením Raupiano Plus. A jak víte, tak hluk se šíří jednak cukrem. A to už neví skoro nikdo, že během léta, kdy se netopí, by ten termostatický ventil měl být úplně otevřen, protože v případě, že bude zavřen, což řada lidí udělá, aby ze strachu, aby náhodou v létě tam někdo něco nepustil, tak ve chvíli, kdy je ta hlavice jakoby zavřená a teplota v té místnosti je vysoká, třeba z oslunění, tak ta hlavice se poškodí, protože začne ten rozpínající se člen, který vlastně se rozpíná a smršťuje v té hlavici, tak začne tlačit na tu kuželku a kuželka je zavřená. No a samozřejmě se to poškodí, protože to jde na tvrdo. Ve chvíli, kdy ten ventil bude úplně otevřený, tak ten dilatační člen v té hlavici může tou kuželkou pohybovat tam a zpátky a nemůže se ten ventil poškodit. Jaká další můžeme udělat opatření? Měli bychom zaregulovat otopnou soustavu tak, aby nebylo možné přetápění. To znamená určitě optimální. Ale nevíme, kde jsou přes léto. Mají jeden zásadní aspekt. Veškeré druhy netopírů v Evropě jsou chráněny. Jsou chráněny už od roku 1994, a to tím, že Česká republika přistoupila k dohodě, která se nazývá Eurobec. Drobná poznámka, je to vlastně první vůbec nařízení Evropské unie, ještě předtím, než jsme 10 let předtím, než jsme vstoupili vůbec do Evropské unie. Eurobec je tedy nařízení Evropské unie pro ochranu všech druhů netopírů v Evropě. V 94. to vstoupilo jako zákon 236 sbírky na ochranu netopírů v České republice. A všechny druhy netopírů jsou zařazeny mezi kriticky nebo silně ohrožené skupiny živočichů, tedy potřebují opravdu zásadní ochranu. Co je strašně důležité, chrání je také zákon číslo 114 z roku 1992 o ochraně přírody a krajiny. A nechrání jenom ta zvířata jako taková, ale chrání všechny jejich úkryty. A to všechny znamená nejenom přirozené, ty, co se nacházejí někde v přírodě, ale i umělé, tedy i ty, která si ta zvířata vytvoří na lidských obydlích. Z hlediska životního cyklu krátce se dá rozdělit na čtyři části. Letní období... Na začátek pár otázeček. Čistíte si ráno pruh? Ano. Klidně. Umyjete se před spaním? Asi ano. Umýváte, vysáváte podlahy aspoň jednou týdně? Tak. Utíráte prach? Super. Udržujete v čistotě svůj vůz a případně ostatní věci své potřeby? Já to tohle... Pokud ano, tak se zeptám ještě jednou. Myslíte si, že jste opravdu udělali maximum pro to, aby v tom vašem bytě to prostředí napadané okolními vlivy bylo úplně v pořádku? Asi ne, že? A proč ne? Kde tušíte, že bude ten další zásadní problém? Padá to z nás. No, to tak samozřejmě taky, ale to doháníme tam osobní hygienou. Zas problém je v tom, že jsme obnovou našich bytových domů a naší snahou výrazně snížit energetickou náročnost našich budov se dostali do stavu, že se výrazně změnila technologie obvodového pláště.
A díky tomu, že jsme snížili tu povrchovou teplotu, jsme vytvořili prostor pro uchycování dalších částic na tomto obvodovém plášti. Často dostávám otázku, my jsme měli bryzolit 30-50 let a nebyl problém. SAS to je úplně jiná technologie, ale hlavně on byl dobře vyhříván díky těm tepelným ztrátám. Čili dochází k výrazné změně a ulpívá nám obrovské množství mikročástic organického, anorganického, řekl bych, původu. A když začneme větrat, tak v podstatě dochází k nasávání těchto částic do toho vnitřního prostoru. Z toho vyplývá jeden z bodů, o kterých my hovoříme už hodně dlouho, že tím, že se dáme dohromady, provedeme obnovu, tak jsme se do toho dostali na začátek. Protože ta zpráva bude muset být dlouhodobá, pravidelná, no a mimo jiné k ní bude patřit i ta možnost nebo nutnost hygieny toho obnového pláště. Samozřejmě taky o účtové osnově nepodnikatelských subjektů a české účetní standardy, které se týkají společenství vlastníků jako takových. V oblasti občanského zákoníku, přestože když se podíváte, tak části bytového spoluvlastnictví se týká necelých 70 paragrafů, tak ti, kteří jste absolvovali seminář na téma nový občanský zákoník, tak víte, že naplnit 3,5-4 hodiny těmito 70 paragrafy není problém. Dál se společenství vlastníků týkají některá ustanovení v obecné části týkající se spolků, takže pokud něco nemáte konkrétně upraveno ve stanovách, najdete to. Elektrorozvody, obzvlášť u domů, které stále mají hliníkový elektrorozvod, tak tady veliké nebezpečí zahoření. Jo? Je to dáno vlastností mozka, děkujeme. Vlastnosti hliníku, takzvaně teče za studena. Asi si někteří pamatujeme ze školy základní, že pokud prochází elektrický proud obvodem, tak ten obvod zahřívá, čím větší je ten odpor nebo větší je proud. A obě dvě tyto veličiny my v rámci těchto věcí tady máme, protože hliník teče za studena, zhoršuje se jeho vlastnost. To je jedna věc. A druhá věc, ten rozvod byl projektován a navrhován v dobách, kdy jsme na kuchyňské lince měli tak maximálně kafemlejnek, jak se říká tady u nás. Takže teďka tam...